špičko, zpívá pěsničko, zpívá, zpívá, zpívá pěknou pěsničko. A tož my počkáme, jakou pěsničko vám zaspívají děcka z Prosenic. To víte, vrana, panečko, ta než se osadí na Kalenici, tož děti je hned plné barák. A tak to má být, když nejsou děti, není nic. Máte tetičko pravdu. My jsme zpívávali nebo volávali Vrána letí, nese dětí. A my na vráno zavoláme, protože děcka žádný nemáme. Jož k nám letí celý héno. Ne sama, celý héno z Prosenka jejich tady. Tož, víte, nám to taky tak vykládali rodiče, ale já si pamatuju, že my, co by děcka, jsme věděli, že o nás nosí děcka tetička nováčka, chodili s takovou velikou kabelou, když jsme byli větší, to jsme věděli, že je to porodní babka, ale když šla k nekému tetička nováčka s velkou kabelou, tož jistě tam druhý den měli přírůstek do rodiny. A vrana teda sedla na Kalenico. Bylo to tak, nebo čáp, třeba sedl na komín. Taky tak. A tož podíváme se, kdo nám to včílka, vrana nebo čáp donese. Děcka z Prosenic. Prosenek. Jako varlo děla,
naletí kolem plotu, do strahu je pláč, do strahu je pláč. Pověstí mě byla noc, politice má, politice má. Tři, raz, dva, tři. To byl Prosének a jejich vedoucí Hana Dokoupilová. A včel zase, jak jsme začali, kolem potoka, tož zase se k potoku vrátíme. Kolem Hany, kolem Hloučily i kolem Vazové bývalo dětské a ještě včelka je, to se moc mléno. Některé byl pravda výstavný, některé byl obyčejný klepač. No.